Dobrý večer. Sledujete noční zprávy televize Nova. Občané Itálie dnes přistoupili k volebním urnám, aby rozhodli složení parlamentu. Boj mezi sebou svede levice v čele s postkomunisty a pravice pod vedením podnikatele Silvia Berlusconiho. Nejméně šancí má podle pozorovatelů pozdravil dramatiky 80 zemí. Rudé právo se vrací k problematice Senátu. A Lidová demokracie otiskuje na titulní stránce fotografii spisovatele Bohumila Hrabala, který se v pondělí dožívá 80 let. A jaké bude zítra počasí? V České republice bude skoro jasno až polojasno, ráno ojedinělé mlhy. Nejnižší noční teploty i minus 1 až minus 5 stupňů. Nejvyšší odpolední od 6 do 10 stupňů Celsia. Vát bude slabý, proměnlivý vítr. Takže tolik zprávy, dobrou noc vám, kteří se chystáte spát, a hezký zbytek večera těm, kteří se rozhodli zůstat s Novou.